Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Schreiner. Martin Schreiner je taky zpěvák vlastně, že jo? Ano. Sice mladý, takže začínající, myslím z hlediska kariéry. Ano. Ale vy jste byl úspěšný už v Superstar, že jo? Ano, ano. Kolikátej jste tam byl? Jste byl, nějaký, byl jsem třetí. Byl třetí. Třetí. Pak jste byl v Té tváři taky, že jo? Ty. Zpíváte v muzikálu. Přesně tak. Divadle. No tak jde to, ne? No tak je to teďka trošku těžší, ale... Teďko jo, no tak teď je přestávka velká. Velká, takový velký divadelní prázdniny, teď ano. Jsou velký divadelní prázdniny, no. Ale zkoušíme, zkoušíme, my přesto zkoušíme, takže... No a vy jste šel studovat konzervatoř, samo se to nějak zadrhlo, že jo, jsem koukal. Tak a toho jsem se bál. Toho jste se bál? Proč? No nic, no protože... Prosím vás, já jsem nejpřívětivější člověk na tyhle problémy. Tak super, tak to spolu vyřešíme. No. Nic, no tak já jsem studoval vlastně střední školu v Pardubicích. A když mě bylo 18... Ale vy jste dělal nějakou technickou školu. Tak, protože tatínek chtěl. Takže jste poslouchal tatínka, pokud šlo o studia? No to dělá myslel hodně dětí, jsem, no. Ve všem. Jo. Já jsem doma tajil, co bych chtěl studovat a no, tak nebyla šance mě usměrňovat vůbec. No a já jsem to právě netajil, no. Takže to byl problém. A vy jste doma říkal, že byste chtěl jako být herec nebo zpěvák? Tak a my jsme dokonce s mamkou i potají začali dělat to, že já jsem začal chodit na přípravu na konzervatoř. Táta to pak zjistil a zatrh to samozřejmě. A jak že... zatrh? Řekl to ne? Řekl to ne, že prostě... A vy jste řekl, tak dobře. No, bohužel. A proč jste mi neřekl, co ti je do toho? No tak protože bych jednu dostal rovnou. No dobře, jak ji dostanu, no, řeknu, to je jedno. Stejně tam půjdu, dostanu druhou, řeknu, o to víc. A půjdu i na dámu, jestli mi dáš ještě jednu rád. Tak, přesně tak. No takže jsem ho poslech samozřejmě, šel jsem tam. No samozřejmě to není, ale pro vás jo. No pro mě no. Samozřejmě. A jo, chápu. Tátový no. Výchově to bylo prostě samozřejmě. A ano. Měl no štěstí a... na poslušného syna. Tak. No a když mě bylo 18, tak jsem si vlastně řekl, hele, já na to kašlu. Už si můžu teďka dělat, co chci. takže jsem... Pozor, já jsem si tuhle hranici snížil na 15. No, tak to jste dobrý. Když jsem dostal občanku. Jo, takhle. Já z toho národního výboru vyšel s cigárem. Tak to bych dostal znova jednu. No to tam můj táta nebyl. No to pozor, to můj táta jednou takhle našel ve foťáku, to jsem měl ještě takový ten normální foťák, jakože digitální, a našel tam fotku s cigárem u mě. A to teda fotku byla, s cigárem? To byla jízda. Vy jste z nějakých pohádkových poměrů úplně. Mně otec, já jsem mu říkal, že nekouřím, měl jsem plnou hubu zubní pasty, vždycky, když jsem mu to říkal. Taky. A on kouřil jednu za druhou a říkal, nekuř, není to zdravý. A on mě krat cigára z mý kapsy. Tak to je dobrý. Já jsem si koupil drahý cigára, on mě ukrad a říkal, jsem si sehnal kentky, jsou výborný. A já na něj koukal a dělal jsem, no to nezajímá, jako já nekouřím. Takže to jako my hráli vyšší hru, pokud šlo o kouření. To mi ne. A vašemu otci vadila fotka cigarety. No, jakože já jsem tam s cigaretou. Jo, vy jste tam byl, tak, vy, jo, tak. No, já myslel, no, že jste měl fotku cigára. Ne, no já jsem tam kouřil, pochopitelně. Já jsem taky nějaký debilní, hele. Jsem říkal, si vyfotil cigáro, ale tak je taky narušený. Že? Ne, vy s cigárem, já s cigárem, a táta nekouří, že jo, takže to byl jako sekec. Jo, tak ty jsou nesnášenlivý, no. No dobře, ale tak vy jste si řekl, teď už si můžu dělat, co chci. Tak jsem si řekl přesně takhle, že si můžu dělat, co chci. No a zavolal jsem tenkrát Monice Kobrový, která učila na Ješkárně herectví, nebo učí ještě. No a ta mi domluvila, že tam půjdu na ty. A jak jste znal Moniku Kobrovou? Protože už jsem hrál a ona dělala asistentku režie v Mídlém Jak jste se dostal k tomu hraní, když jste měl tak přísný otce? Šel jsem potají na konkurs. Jste šel potají na konkurs? Tak. A pak jste tajil, že něco děláte, že hrajete? To jsem netajil, to už jsem prostě řekl, že to tak je. No. A co otec? Táta to nějak prostě schroustala. Ale, to dobrý, no vidíte. No, šlo to. To bylo taky s tetováním a se vším. Pak jsem si jako našel. S tetováním? No to jsem mu taky nemohl říct, že na to jdu, že jo. Že jdete na tetování?
No proč byste mu to říkal? Jako není důvod mu to vůbec dělovat. No, co samozřejmě, do toho? Samozřejmě. A pak když to zjistil, tak mi řekl, ty jsi blbej. Já bych mu řekl, ale tetování lepší než fetování furt. Přesně, přesně. Nebo si vedu hodiny fetování tady a přesně. Nebudeš vědět, kam dřív. Ale a vy jste přišel domů, řekl jste, tati, já jsem potetovaný, nebo... No. A proč jste to dělal? Takovou důvěru jste tak měl? Tak stejně by mě viděl, že jo, někdy tak... Kde? No já nevím, tak u bazénu třeba, nebo já nevím, no. No dobře, ale to je, to Bůh ví kdy a Bůh ví kde a Bůh ví jak. Já to chtěl mít z krku zkrátka, no. Jo, no to znám, no, tak... Tak mám jí dostatek nebo v létě? Ne, já to dělal... Já to dělal se známkama, že jsem hlásil koule před domem, aby se matka vyzuřila, než dojdu domů. Tak to já jsem si zase nechával žákovskou vždycky v lavici. No, já řval ze zdola dvě koule dneska. A, ona... a když jsem přišel, tak byla malinko vydejchaná už. Jako... No, to je lepší vždycky, no. No, ale takže, a prosím vás, zajímavý je, tak jo, vy jste si vyjednal, tohle už jste hrál. Mm-hmm. Do toho velmi brzo jste se potetoval. No, ano. Kolik vám bylo, když jste se 17. Poprát? 17. A co jste si nechal dělat? Tady jsem si nechal na rameni udělat divadelní masky. Jo, divadelní... Pro tátu. Pro tátu, tak přesně. Dobrý tro. No? Divadelní má, no tak to je hezký, no. A tatínek to viděl teda, nebo jste mu to řekl? Tak, řekl jsem mu to, ukázal jsem mu to a on říká, ty seš blbej. Počkejte, a co on měl představu, že byste studoval a že byste byl? Ajťák. A mě to tak jako bavilo, samozřejmě ty počítače vždycky, ale ne tak, abych se tím vyložil. No. Takže jsem si... A maminka teda... proto měla lepší pochopení? Jo, maminka, jo. Jo. Maminka, jo. No a tak když jste hrál jako dítě, tak šel se tatínek podívat? Byl taťka, asi jednou nebo dvakrát byl, samozřejmě. Jo, a tleskal jak vzteklej, ne? To už si nepamatuju, ale asi jo. Tak jo. Tleská i teď, jak vzteklej, zaplať pánbu. Jo, no tak bodej. Tak nakonec se to srovnalo, ne? Nakonec se to srovnalo a teďka už ví, že to je jako v pohodě. Že to je v pohodě. No a teď jsem koukal, vy se tak zaobíráte, kromě toho tetování jsem koukal, že jste měl takový období, že jste chodil do fitka a teď si stěžujete, že to nejde, nebo co? No to je pravda. A proč? No já bez toho fitka, no to já nezhubnu, že jo. A proč byste hubnul, jako? Tak chci ještě tak trošičku, ať to tady tak neteče, no. Jo. No ne, ale vy jste... Neteče. Si vemte nějakou větší košili a bude pokoj, ale... Podívejte, já se někde čet, že do toho fitka, když jdete, že to je pro vás důležitý, že tam už pak cvičíte, že se těžko k tomu nutíte. To znám. Doma já se k tomu nedonutím. Ne, já taky ne, já nejdu ani do toho fitka. Tak to je ta ještě lepší varianta. No, ne, já jako pocit, že když do toho fitka člověk jde, tak tam už jako má potřebu něco jako dělat. No a vy jste si tam jako chodil takhle? Takhle jsem si tam chodil. Udělal jste si figuru a pak se vám to pokazilo koronáčem tady karanténou. Jo. Tak, no. Je to tak. No tak jsme tam stejně, no já taky, ano, nádhernou tak, figuru a teď se mi malinko pobortila. Tak... No, mohliš ležíte 16 hodin denně, je to znát potom, ale... Přesně. No ale koukal jsem, že vy spekulujete o takových věcech, to mě zaujalo, možná je to drep, nevím, že byste si nechal vzít kůži nebo co? A je to tady. Tak, no tak to je pravda. No ne, tak já to jsem bych... to někde zahlíd, já to vím, že to jsou bláboli, ale říkal jsem si, zeptám se. Jo. Ono to ale opravdu funguje. No to já nepochybuji, že to funguje. A já jsem to chtěl. Sepojte na ty holky, to je všecko vyrobený. No přesně. No. Kam koukáte? Tam mám takový kolegyně z divadla právě, co přišli podívat, takže... Taky udělaný takhle jako? Ne, ty, normální. Ty jsou přírodně krásné. No, přírodně krásné. Těch je málo už dnes. Tak, to je pravda. No takže když člověk zhubne a pak mu ta kůže jako visí a nesmrzne se zpátky, no tak to jde uříznout. To jsem samozřejmě chtěl, no ale to jsem jako nevěděl, že přiberu zpátky, že jo? Ne, teda všechno. No teď si představte, že byste se nechal uříznout a znovu byste přibral, byste prdnul, že jo? No to asi, no to asi, jo? Ještě, že jste to neudělal. Přesně tak. Tak to si rezervu, no, dokud jsou ty koronáče, jak je lepší mít takový jako sáček na cestu. Přesně. Hodím, když tak na záda, že jo. No, to není jen tak teďko. Je dobrý mít baťůžek pro sichr, hele, no. Zavřou potraviny na měsíc a z čeho budem živit, že jo. Ze vzpomínek a z baťůžku, no. Přesně.
Ne, tak mě to jenom zaujalo, že takový mladý, že byste se zaobíral tímhle, no tak to se pak schodí. Ale ono není, nemusíte být takový hubendíra, hubendíra je každý druhý. To je pravda, no. Tak a ono třeba v herectví je důležitý ten typ reprezentovat. Taky jsou potřeba typy, kteří jsou trošku při těle a tak. To je pravda. A vždycky byli. Je to pravda, ale člověk, když se dostane do nějakého toho jako ajfru, že teda zhubne a chce být jako... Dobře, to může být tak... něco jako chřipka, že to na vás vlítne. Že si řeknete, že budete atlet, než se z toho proberete do normálu. Uvědomíte si, že jste běžnej cestující, jakože nebudete takhle zase diskobolos třeba. Že? To, rozumíte? Já vždycky říkám doma, viděla jsi Michelangelova Davida? No tak to je to samý, no. Ta figura. Ne, tak to nemusíte, myslím si, že byste si tím neměl tak zatěžovat, no. Tak není dobrý být příliš jaksi silný. Tak to jsem potřeboval se mít, jako. Tohle no, taky se dozvědět, to je tak příjemný. Je, my tady takhle léčíme. No, to je v pořádku. No a tak po těch soutěžích teďko a těch televizích nebo to, tak se holky jaký objevily nějaký, ne? Tam jich je na Instagramu. Nemyslím například. Tam, ale myslím tak jako vůbec. Jako tak nabídek je dost. Jo, myslím si, jak vypadá taková nabídka dneska. Tak například, já bych vám to nejradši citoval, jo, ale například mě přišla zpráva, mám dvě děti, myslím si, že bys byl dobrý táta a takovýhle. Takovýhle, jo. A to vám chodí na váš Instagram? To bych řekl, že by mohlo chodit na můj tohle. Takhle, já jsem si taky říkal, já vám to přepošlu. Vy nás mám napsal, no tuhle tu dejme stranou nějakou normální nabídku, mě řekněte trošku. No, normální nabídky úplně nejsou. Nejsou takovýhle, že bys byl dobrý táta, jo. No, to je tristní nabídka. No, no. Já si říkám, je to dobrý, je to v pohodě, teď se budu soustředit na sebe, na svoji tvorbu a tohle budu řešit až... Až potom. No, ho to někdy nejde. No, nejde, ale tak jako v pohodě. Někdy se vám objeví taková zdivočelá postava v bytě najednou a váš život nabere jiný grády a řeknete, muzika počká, teď je tady Zuzka. To tak někdy je, no. Nikdy nevíte, to je pravda. No, ale tak vy to berete, tohleto, tak s klidem a soustředíte se na tu. Já se spíš soustředím na tu práci, teď v tuhle chvíli, to je pro mě jako priorita. No, tady s váma chodí kolegyně, že jo? No, samozřejmě, asistentka režie, tanečnice ze skupiny Fafa Dance Company, takže... Ona je z Fafa Dance, jo? Tak, no. A že s váma kde chodí? No, tak chodí rádi, no. Jo. Podporujou mě a raději pak budou říkat, no tohle jsi neměl říkat, jo. To mě zajímalo, jak ta podpora se projevuje zhruba. Tak například po každém vystoupení třeba na tváři mě chodily takovýhle odstavce, co jsem udělal dobře, co jsem udělal špatně. A to jak doma teda vlastně? No, tak, jako no, ale tak člověk to potřebuje, já jsem byl za to rád, jako, že mi psali takovýhle věci. Jsem byl rád. A v obě, že vám to psali takhle? V obě, že. Čili máte takový podpůrný duo? Tak. Tak to nás těší, dámy, ale je to od vás hezky. Já nikdy takovýho nic neměl teda. To si musíte u mě zařídit. Kolik vám je teďko? 23. 23? No to už nebudu zařizovat. Martin Schreiner.